Na to omáčku potřebujeme jeden kus česnek, olivolej extra virgin, dost olivoleje, musí být. A vaříme trošičku minutu. Cherry tomato, rajčata cherry, začíná vařit, je stačí v pořádku a teď používáme pomodoro, čerstvý rajčáto a trošičku voda nebo bujon. A teď vaříme 20 minut. Potřebujeme, co to je důležité, když vaříme rajčata, lid nahoře, musí být zavřeno, protože to vodu jde zpátky. Já nemám lid, jestli mám víčku. Vidíte, pomodoro je vařit, všechno je v pořádku a vyhodíme česnek. Česnek nepotřebujeme. A mixujeme. Ale teď co uděláme? Dáme si pryč všechno to semínky. Takový. Normálně to nevyhodíme, dáme si na bujon. Jasně. A máme tady perfektní kremová omáčka. Není sůl určitě, trošičku sůl a ochutnáme. Ale nepotřebujete cukr na to omáčku. Normálně lidi používá cukr, ale nepotřebujete. Krásný, kvalitní rajčata nepotřebuje cukr. Já nechci super sladký rajčato. Já mám rád tady packery, to jsou packery pasta. Taky jsou čerství. Normálně, jestli ty koupíš packery, potřebujete jako 12 minut, 15 minut, protože je tvrdá, ale to jsou čerství a 2-3 minuty maximálně jsou perfektní, jsou hotové. Omáčka. A na to dáme si taky trošičku maslo. Na konci, na poslední minutu. A vidíte, pomodoro, apple, jabka, žlutá jabka, ok? A to je žlutý, to není žlutý? To je super žlutý. Krásně, já miluju pomodoro. Já taky. To jsme kamarádi. Pasta je hotová. A teď vaříme těstoviny na to omáčku. 2 minutky? Jo, 2 minutky, potřebuje to omáčka jako být trošičku víc kremová. A to je všechno. A to je důležité, pambička je důležitý. Musíte mixovat dohromady a na konci máte opravdu super creamy sugo, omáčka. OK, hotovo. Pomodoro, žlutý jabka. A teď na konci trošičku baziliko. Asi chcete taky trošičku parmigiano. A to je všechno. Pasta al pomodoro. Paccheri al pomodoro.